informaci, kterou jste potřebovali. Já mám mamku dlouho. Nemáš maminku, nemáš tatíka. Nemáš děti. Nemáš děti. A nikdo tady není. Jako pro mě je to krásné strávený čas. My jsme se dole bavili o očích a je tady paní? Jak se jmenuje? Jo. Jak se jmenuješ? Danielka. Tak, Danielka, my vlastně dole jsme si povídali, že ona se podívala nějakému svému učiteli, že jo, který vlastně učí do očí. A vlastně v těch očích uzřela tu lásku, tu, to se těžko popisuje, ale právě ty oči, v těch se to, ta láska vlastně zrcadlí to vědomí v očích. Protože přes kundaliny sílu, která vlastně většinou u probuzených lidí vlastně proniká skrz ten páteřní kanál, tak se vlastně rozšíří automaticky ty oči jakoby do světelného toku. Oni vlastně začnou ty oči zářit. Proto jste si mohli všimnout u Ježíše, u takových, i když jsou třeba malované obrazy, nebo že ty oči jako planou, anebo u živých mudrců, že ty oči jako planou, jak kdyby prostě z nikde to světlo té lásky, to uvědomění. A to jsou právě ty oči, jak jsme si povídali dole, tak já jsem ti to chtěla jenom vysvětlit, proč, že tam vlastně tím páteřním kanálem dojde k tomu světelnému toku vlastně, kdy se prošťouchne, jo, když to lidi vlastně, bohové, který ještě neví, že jsou bohem a jsou člověkem, tak ten kanál je vlastně jakoby zúžený nebo uzavřený a to světlo vlastně neproniká z toho vnitřku ven. Proto můžete spatřit tu lásku v těch očích, proto v očích se to hodně zrcadlí. Proto se můžete podívat jako lidi, kteří se vám podívají do očí, tak to je ta, taková ta láska, ta pravda. Jo? Jsou pak lidi, kteří se vám nepodívají do očí. Máme takový politiky, ty to. Když je řeč o očích, tak já na minulé přednášce tady jsem si říkala, jak ta stejnička, ta má ta božský oči, já si rychle musím na brejle, abych viděla ještě ostřej. No. Já jsem si dala brejle, od 15. mám nosit, jo. Já jsem přesně neviděla ani ťuk. Mně se tady zkrabil, že já mě kapří, ten blbost. Sundám brejle, vidím zedničku ostřej, dosadím brejle, nevidím nic. Mně to trvalo takhle měsíc po té přednášce, tak jsem si říkala, no tak jo, tak pojedeme ještě. Takže se ti spravil, se ti spravil, se ti zrak. Jo? Já mám ještě řidičáku brýle nutné, říkám, no tak jestli mě zastaví policajti, tak nevím, vysvětlím, já plánové a přes ty brýle. My jsme jako na Čeladence měli meditaci a tam přece byla ta paní a po té meditaci otevřela oči a říkala, já vidím, jako úplně. No. Tak to jsem měla. Se takový ten vnitřní zrak probudí, no. Takže to jsou oči. Je, děkuju za kafíčko. A já se ještě se Taníčko, svíčky už nejsou, vy? No, ani prostě to tady rozebral, tak to ještě bych to nezaplatil. Tak tam asi dali penízky možná do krabičky. Ano. Možná dali penízky do krabičky. My to tak děláme. Jsme na Čeladence vlastně, kde bylo 100 lidí, tak já jsem tam měla svoje knížky a lidi tam si doma říkala, tam dej krabičku, to ti tam lidi dají do krabičky, tak jsem to tak udělala. A ta paní recepční to tam furt hlídala. Jo, ta z toho byla úplně hotová. No, protože normálně v prostoru, kde jsou normální lidi, no. Jsme se jednou nasmáli vlastně na Marcelce, že jsme byli na té... No ty to nevíš, ona mi pak říkala, vy jste mi teda dali, celý celý paní to tady hlídám. A tam třeba přijeli lidi. Cizí. Přijeli lidi cizí a ona už běžela, měla to spočítaný. Prostě. A vy to tam tak jako necháváte. Tam se to nesmí, no. To se musí v prostoru těch bláznů, co jsme my jako tady ti. Ne, tam vždycky někdo se najde, kdo to bude hlídat. Ne, ono se to hlídá samo. Samo. No, samo. Tak, samo hlídá. Hele, ono se, ale i se může stát, že to zmizí taky, aby se to samo. A my s tím počítáme, že jo. A pokud to má zmizet pro někoho, tak to zmizí. Prostě někdo to potřebuje víc ty peníze. Tak to má být. Stane se to.
Ono většinou, když na tom jako nelpíte, tak vám to nezmizí. A většinou, když na tom lpíte, tak to zmizí, no. Možná. Ale to jedno. Cokoliv. Cokoliv je v pořádku. Jsme si povídali o svobodné vůli. Vy budete teď už vědět, že žádná vaše individuální svobodná vůle není, ač se to tak jeví a je to tak vymyšlený Bohem, aby sám na sebe zapomněl a je to tak geniálně vymyšlený, abyste si mysleli, že to děláte vy. Jediný, kdo to dělá, a teď nemluvím k vám jako k osobě, ale mluvím k sama sobě, teda k Bohu, seš ty. S velkým to. Jak jsem říkala, že zmizí ta pýcha, že zmizí ty emoce, viny a podobně, když si to uvědomíte i u druhých osob a samozřejmě i u vás, tak se objeví jakási radost a láska vlastně k té realitě. A není to prožívaný vlastně přes tu tragédii, přes to dobro a zlo, ale prostě to jenom je. A vy to prostě berete, že víte, že to jste vy. No, můžu otevřít takový téma, který už je bez všechny zajímat. A to je, bavili jsme se o tom, a to je ta schopnost zrcadlení, proč jsou vlastně tolik rozvodů a výměnu partnerů a tak. Že souvisí to nějak s tou schopností, jakože už ten člověk on není schopný zrcadlit tomu druhému ty vlastnosti, potřebuješ jako novýho, nový zrcadlo. No, takže se dá říct, že takový ti, co už jsou jako hodně odprogramovaní, tak musí postřídat jakoby ty partnery. aby furt mohl někdo něco zrcat, nebo jich potřebují hodně, nebo já. Je to spíš naopak. Naopak, čím víc jsi odprogramovaný, tak jich potřebuješ mít těch zrcadel. No jasně, ale jako když ta osoba to nemá, tak jinak by ty rozvody nebyly, ne? Nebo něco jiného. Proč se to děje? Co myslíš, že nemá ta osoba? No, tak nemá tu schopnost zrcadlit. Každý přece nemůže zrcadlit všechno. Třeba. Každý zrcadlí. Ale ne všechno, všechny potřebné věci, třeba všechny, ten maniak. To ne, ale tak těch lidí je hodně, co tě obklopují, jo? Já vím, ale když ten tvůj partner. A nebo to můžete mít jako i ve zvířeti. Myslíš, že tě pokouše, ten kůň, že tě pokouše. Šéfovi, ve zvířeti, nejenom v partnerovi. To jo, to víme, no, ale jakože když je to potřeba takhle silně nějak, tak že se zvolí, že si, to samo si zvolí, ano, tak, aby tak je to, to samo pořád, se to děje. Ne? Není žádné zrcadlo, pak bude to dělat. No, já nemluvím o tom pak, já se mluvím o tom, kde se nachází většina lidí, to znamená, pak už kteří vlastně ještě zrcadlit potřebují. Jo, tak pak ke konci to je přesně, jak říká Silva, že už není vlastně ten obraz. No. Už není to zrcadlo, už není odraz. Tak to už může být sám, ten člověk nepotřebuje. Už seš jenom sám. Ale jako to neznamená. Pak už je to jedno. Pak už můžeš být s kýmkoliv. A pak už nepotřebuješ jako nikoho střídat. To je jedno, o tohle nejde, mě jde čistě o to zrcadlení. Ne? O to, no. Zrcadlení je, že si vlastně, že vlastně potřebuje zrcadlit. Každý program potřebuje být zrcadlem. Každý se sám odráža od sebe. Jo, každý. Ne, že druhý vlastně ukazuje, že je to ano. A odráží se. Ano, a odráží se hlavně to ego. Tak. To je to zrcadlo vlastně. Že nie, že to co není ego, to jakoby to se jakoby spojí. To se neodráží. Takže se vám vlastně odráží pouze to ego. To co neví o sobě, že je Bohem. Sami sebe ukazujeme, jaké máme vlastnosti. No. A nejenom vlastnosti, názory, myšlenky. A největší zrcadlení je muž versus žena, to je nejvíc. Nemusí to tak být, může to být kůň versus žena, každý jo, vidí jako svoje. Tak obecně jako je to největší zrcadlo, jaké existuje. A veliký zrcadlo jsou děti, jsou obrovský zrcadlo, že tam hodně lpíme. Ne, ale jinak by ty muži s ženama nebyli, že kdyby to nebylo to největší, co je potřeba, aby se zrcadlo. No, tak určitě a samozřejmě muž a žena je taky nějaký, ten Bůh se potřebuje nějak jako rozmnožovat, jo. Aha. Tak přirozený půl. Hra se potřebuje rozdeš. Ano. No. A můžu se teda zeptat na ty děti, co jako, jak je to zrcadlo, nebo jakoby,
jakýkoliv, co ty potřebuješ, jaký program potřebuješ dostat ze sebe ven a vyhladit, ono vlastně to vyhlazuje to egoistický, ty egoistické věci, ty egoistické odpory, vlastně ego je odpor, že s něčím nesouhlasíš, s tou božskou podstatou, že ty to odporuješ a ty děti ti to vyhlazují. A je to v podobě jaký? No, že se ti třeba narodí autistický dítě, protože jsi perfekcionista a chceš mít úplně dokonalý děti, tak se ti narodí třeba autista. Takže to projevuje v nějakém jakoby problému nebo v něčem, co... Jo, jo. Určitě se to projeví, můžeme tomu říkat v utrpení. Chceš mít pořádek a děti dělají bordel. Chceš mít pořádek a dostaneš děti, které jsou bordeláři, totální prostě. Ne. Já jsem nic neřekl. No, ale to fakt funguje úplně natvrdo toto. Nebo lpíš třeba na, lpíš na vzděláním a dostaneš dítě, který propadá. To třeba. Jo, nebo seš třeba vychovaná hodně striktně a dostaneš dítě, který absolutně neposlouchá. Mm-hmm. A teď si musíš jít třeba někam do společnosti. No. To má třeba moje ségra nejmladší. Jo, to je ségra, ta Ivka, to je ségra vlastně ta nejmladší naše, ta je jako úplně pintlik na pořádek. Ona třeba pětkrát denně utře prach a má děti, které jsou absolutně nezvladatelné. Prostě bordeláři, takhle veme hračku, mrskne s ní, jo. Všechno rozbitý. Tak ona prostě než se, ona chodí na duška teda, jo. Takže ta než se s tím jako srovnala, prostě máš čtyřletý dítě a dvouletý. Mamka teda říkala, že se mám zeptat. Neviděli jste Mujiho, jak měl, on četl nějaký dotaz od taky nějaký posluchačky a ona se ho na něco zeptala a říkala, ale není to můj příběh, je to příběh kamarádky. A on úplně lehnul, takže pro kamarádku. Takže pro maminku. No, ale já nevím, na co se mám. Aha. A kdo by se teda zeptala asi? A tak si dajte odvahy, holky. Na co se chcete zeptat? Zeptejte se, máte jedinečnou příležitost. Jedná se o dceru, teď vlastně probíhá změna pohlaví na muže. A co to jako pro mě jako zrcadlí, tak se chtěla zeptat, co je to pro mě za program, nebo co se stalo? Nebo jak to bereš? Pro mě ta informace byl konec utrpení, když už přišla ta informace, kde to, čem to vězí. Ale tak co jsi měla předtím, ale co jsi předtím, no tak pak už jsi věděla, je to bylo, to už jsi měla řešení, ale předtím, co z tebe tahala, jak mi říká, tahala, je to dcera furt pro tebe? No, bylo to takový jakože hodně těžký. Takže jsi šla do toho utrpení? Šla. A to je to, co ti to zrcadlí. Ale vidíš, nakonec se to vyhladilo, je to tak? Bylo vyhladilo, no. A to byly roky. No. To bylo strašné. Ano. A přitom, teď to ještě vidím, že to jde pořád ven, že to pořád ještě v tobě je, vy? Takhle, já jsem si s tím směřila, že to je prostě jeho volba. Jo, jakože v pořádku, nevím po duchovní stránce, jestli je to jakože v pořádku. A není to jeho volba, dneska už to budeš vědět? Že se na něj nemůžeš zlobit, že to je boží plán? Budeš vědět, že prostě to musela udělat nebo musel udělat? A je to prostě takhle nastaveno a ty to prostě přijmeš, že... A odpustíš vlastně, jak jemu, tak sobě, že jsi se na něj zlobila. A ty se zaměř na tu roli té matky, protože maminka seš pořád. Maminka seš pořád. A to je jedno, jaký výstup máš na konci. Pořád seš rodič a maminka. To znamená tu lásku k té mamince, ne k tomu objektu. K té radosti, že seš jako Bůh maminka, vlastně můžeš mít pořád. Ano, se muselo strašně uvolnit. Ano, ale v podstatě i mě. Jo, tam byla neskutečně velká úleva, to bylo prostě wow, konečně víme, co to bylo, jakože co to, jo,
kde byl ten problém, protože se pořád nevědělo, kde je problém. Jako, ano, někde u mě, ale kde? Co? Co to změní? Prostě jenom nějaký tvoje zase emoce, které byly v tobě ukryty, vzteky, strachy. A dostala si prostě takový dítě, který ti tohle odzrcadlilo. A vlastně já říkám těmhle těm dětem, ať už se narodí autistický s nějakým postižením, že to jsou vlastně hrdinové. To je vlastně obrovský hrdina, nebo hrdinka, že to udělala. Protože vlastně vyhladila něco v tobě, to zkažený jako v úvozovkách, jestli rozumíš. A ty dneska už to můžeš pochopit. Dneska, když tyhle lidi uvidíš, tak ty proti tomu vůbec nebudeš. Budeš to brát úplně. Tak, přesně tak. A jak jsi k tomu předtím přistupovala, že jo? Nějak se mě to ani nedotýkalo. No, a když jsem to ani tak nějak... Je to zvláštní, ale jako... No. Je to nějaká část tvojí rozdvojenosti vlastně? Tvojí mužský a ženský energie, která i v tobě, protože každý jsme složený z těch energií, takhle to tady funguje v té dualitě. Každý jsme, máme tu svoji ženskou a mužskou část. Takže i tohle mohlo být vztahy, ať už v rodině, s tvými partnery, nějakým způsobem porušeno. A takhle. No to tam bylo, určitě. To jsem vědomá, to vím, že jo. Já jsem vypozoroval něco v tomhle směru, takový jako čistý pozorování. Třeba jsem vypozoroval, ještě dřív, než jsem věděl, že tohle existuje, že doktorům, hlavně materialistickým, kteří jsou hodně, jako si na tom zakládají, tak ti mají vždycky nějak zvláštně nemocný děti nějakýma zácnýma chorobama. To jsem mě vypozoroval, a i v mým okolí vlastně znám spolužáků a tak, co jsou doktoři. Tak vždycky je tam tohle. A u tohohle případu jsem zase vypozoroval, že u jiných takhle podobných, kde třeba syn je gay a podobně a tak, že zase je to tam, kde ten, třeba ten otec, já teda jsem zaměřil na otce, jejíž syn je jako gay, jakoby, a který to hodně jako zničilo, protože hodně, tam je zase, to jsou chlapi, kteří si hodně zakládali na tom, na té své mužskosti a hodně byli na ženský, hodně střídali ty baby a tak, jsou to takový jako borci, prostě takový jako chlapáci, samci. A těm se stane zrovna toto. Zrovna tam je to nejvíc zasáhne, jakoby, že zrovna ten jejich pokračovatel, co měl být ten samec po nich, tak vlastně najednou není. A jestli to není něco podobné. Jestli to není se ta samice třeba velká. A tam tě to nejvíc zasáhlo tam, že ta dcera, co měla být taky ta samice, tak najednou jako není. Není to tak? Nemůže to být ten příběh. Jako já jsem to tak vypozoroval, no, že to takhle je. Těžko říct. Ale teď přišla ta obrovská úleva, když už vlastně to jakoby... Já jsem vám chtěla říct ještě jednu věc. Já jsem to taky takhle dřív jako měla, že jsem jako v tom hledala nějaký ty pravdy. Jako je to úplně zbytečný. Protože tady můžeme říct tisíce hypotéz, jo. Tomáš ti řekne nějakou... Takový pozorování, nějakou, ale to není jako... Je to v podstatě jedno, jde jenom o ten jev a já jenom vám říkám, jenom jako co pomohlo vždycky mě, že vám to říkám, vždycky se snažím jít do té vlastní zkušenosti, bylo, že nejdůležitější bylo jako zůstat v tom klidu. To přijmutí. To je prostě nejvíc. To je prostě absolutně nejvíc. To znamená, když přišla nějaká takováhle věc, protože samozřejmě taky to moje vědomí procházelo nějak, za těch 5 let, když Tomáš tvrdí, že to je krátká doba, tak prostě procházelo taky nějakými bouřemi. Ale vždycky přišlo, neptej se proč. Klidně se můžeš zeptat obráceně, proč zrovna ty ne. Vy se pořád ptáte, proč zrovna já, a já vám dávám odpověď, a proč zrovna ne ty. Takže já jsem si říkala, proč zrovna ne já, možný to je, nadechni se, vydechni se, jenom to přijmi. Prostě to je a nehledej to, proč to je, není, proč to není. Protože ty stejně, jak se jmenuješ? Zuzka. To nemůže vidět v tom obrovském kontextu toho bohaté jednoty. Ty to vždycky uvidíš jako Bůh Zuzka z úzkého perspektivu toho mozku vlastně a z té promítačky jenom z těch informací částečných. Jo? Ty to nemůžeš vidět, co to je pro ten celek.
To znamená, to nemůžeš to prakticky pochopit. Ale může, systém to uvádí do rovnováhy. Je to rovnováha. Když je tam to, co jsem říkal, já ty